A ty trochu. Jo? Já chci udělat začátek videa, jo? Ono se začíná něco jako líp utlenit, tak to není bude mluvit, já jsem nedělal prdel. No, tady ty chubu. Zbí? Ne. Oni potřebuje ten mobil. Proč já? Proč jsem si tím se k sobě pozval, hej? No protože... No potom stejně budeš hrát, já ti tam ještě zamnu tu webku, jako aby si neviděl, jo? Aby si byl hezký. You so fucking precious when you smile. Ne. Takže zdravím všichni, jsem fakt to našeho videa, dneska se zahrajeme Baldur's Gate 3 Edge of Kings. Uděláš to intro? Já tě nenávím. Takže zdravím všichni, jsem fakt to našeho videa, dneska se zahrajeme Baldur's Gate 3 in Education and Dealing History, Historicality, Jam 1, 2, 3, 4, 5, 6, jo. Počkej, 1, 2, 2, 4, 6. A jsem tady společně s no, jaký stvořením. Jo, úžasný, no takže dobrý den. Ne, a nejsme na Skypeu, tady vedle mě jako kámě, jo. Dobrý den. Uchylně. A zahrajeme si Baldyho, no, to jste asi pochopili. Já zvím, že to asi nevydáš. To jste asi pochopili, no ne, no vydal to to, on to vydal, to byl takový mým video, jako by se z toho pokakal, no. Z toho pokakáš, jako to bylo. Kámo, já ještě vydáš. Let's play, počkat. Let's play. Běž, jak či hrám. Oh, hi. Welcome to my schoolhouse. Now it's time for everybody. You're doing fantastic. Problem two. Two. I can't believe it. You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter. Problem one. Three. Got it. You're doing fantastic. Problem three. Plus. Times. Equals. Kamo, toto video najdu tolik mímu, že se to všichni pokakáte. To bude nejvíc mým video. Hello there. Je, ale Baldy! Baldy, jsi nádherný, máš hezkou plešku. Baldíku, ty jeden bulíku. No nejbojte mnou, no nejbojte mnou, no jo jo. Takové, to je důvod, proč se mnou Sir Hamburger nechce natáčet v budoucnosti žádný video. Naučit hrát? Já s tím nechci natáčet. Kalinka, kalinka, kalinka moja, sedu já, kdo malinka, malinka moja, kakalinka, kalinka, kalinka moja, sedu já, kalinka. No čau, Baldy, jak se máš? Co to je za irry v pozadí? What the fuck? Jo, aha! To je naše Já myslím, že jde zase z mě. No, jsi hezký Baldy, já vím, máš svou plešku. Co možný? Yeah! Máš plešku jako náš učitel matematiky. To je trošku pravda, no. To není vůbec rasistický. Ne. I have been programmed to desire your image. To bude rozhodně 666, jo. No, rasist. Hele, jestli bych tady tu hru, to naprosto to prdala. Já jsem nesebral pojmu. Ne! Baldíku? Ty bobíku? Ne. Hochu! Tam na mě vyjel!
měl nějaký zameták a zamet něčím baldu. Hej. Problem one, five, my good one. Problem two, eight, great. No já jsi naštvaný, já vím. Nemusíš se na mě naštvovat. Nebudeme zbytečně zanovat, jo? Nebudeme. Tam pomaličku. V klidu. Za mnou. Ne, tak já můžu do té fakulty, jo, že tady žádná fakulty není. Ne. Báje, mě chytne. Oh no, já jsem úplně stabilnou, vylej. Ne, pojď se, vylej. No drinking drinks in the hall. 15 seconds. Detention for you. When will you learn? Já jsem nepil. To nebylo pítěnku. To bylo... Ty vole, jas... No, jasně! Ty mě budeš prdat, co života víc, ty holko. Jo, už co bude ten e-rape, to bude ten jezdící hovno. Looks like it's sweeping time! No, žádný sweeping time! Takže dobrý den. Já vás vítám v tomto videu. Tenhle retard mi jde právě kepnout mobil. Kamo, a vyhrajte... Now it's time for everybody's favorite subject, math! You're doing fantastic. Problem 2. 8 minus 5 equals... You're doing fantastic. Prop, I can't believe it. You're incredible. Problem 1. 8. Great job. You're doing fantastic. No tak proto nebude 3. To tak
ten zpravodaj. I see you, friend, will you marry me? I see you, friend. I have lost you. I don't like that. Ne, to je prostě to má někdy nějaký způsob, jako nevím, co je na tom pohledu za podvádění a... Kolem. Choď pryč, choď. I have lost you. I don't like that. Boom. No, tak jsem mu naštol. No, tak a jak mu vlastně to zrme? I am coming, lady, or door, here I come. A pojď. Dělej, puši mě, pojď. Dělej. Pojď. I am sleeping for all I do. That makes me sad. I have lost you. I don't like that. No a je v 6. A děl, no tak já to nestíhám. Ne. O, dobrý. Jo, ale na šutu. Zakudu, ale tam to nechoď, tam nesmíš. Tam je zámek. No, o, to je jedno, že tam nesmím. No, hoď ho chytit, jak. Já už. Ty jsi zmínil. Tak ty kasi mrtvej, jakože. Protože do ti fakulty, kam nechytím, ne, co to dalo. Kdyby se nechal chytit, možná bych chtěl zašat si. I am coming, lady, on the road, here I come. I have lost you, I don't like that. Let's play. Let's play. O, poslední. Ne.
Ne, jak já opakuju ten e-rape, víš, jaký e-rape to je? Okay, co bys to nasadil ještě víc? Ne. Vyhraj tu hru. Nevyhraju, já mu nemám. Vlastně musíš obejít bez šedý. Bože, já mám ještě. Mně se vlastně to. Musíš obejít bez šedý čtyři exity a pak nejde poslední. Ale já si nepamatuju, co jsou ty všechny exity. Úplně na kraji disky. I v těch jídelně, a jsou exity. Och, moje bože, mě praskou ty vole pi... Welcome to Molly's Basics in Education and Learning. That's me. Dobrý, já myslím, že jsem zase sehrál. Ty jsi mnou všechny zvuky? Oh, hi. Welcome to my school. Now it's time for everybody's favorite subject. Great job! I can't believe it. You're great job. That's right. Problem one. Great job. That's right. You're doing fantastic. Problem three. Plus. Times. Equals. Zero. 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 Wow. That's amazing. I am coming. People for all eternity. I wanna play with someone. I have lost you. I don't like that. I don't know. I'm dead. Teď mě dostal na baldy. Je na minus 5? Minus 4? Pane učitel, to já fakt nevím, to bylo asi možná 4, ne? Nebo já tam dítě, to prdel. No tak já extrémně rychle, jo. Tak já mě zabiju. Now it's time for everybody. Got it. Problem two. Great job. That's right. Great job. That's right. Problem one. Great job. Great job. A pak jsem vůbec nerozuměl, asi escape. Nebo nikdo neuteče, tam asi něco takového říkal. 6-6. Já si myslím, je tak jako mrdem na nějaký tady ty notebooky, jako já mám 3-3, jo, ale... jsem tak hovnu. Ahoj! A jezdí tady ten robustek. Učím tam nic. Si jedu za chvilku. Ne, za jak dlouho, ale někdy jezdí. Proč bys si kopět? I wanna play with someone! No! That makes me sad! Looks like it's sweeping time! Není sweeping time! Kamu, kdo je? Jsou tady tvé jména. Jaký? T a T. I see you, friend. Gotta sweep, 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 sweep! Sweep. Co to je za zvuky v pozadí? Jaká bouřka? Ahoj, pane prezident. Ale chápu, že jsi si vymazal. A jo. Už se slyším. Tak on je mega rychlej.
No mega rychle díku. Já nemám ani na tu kolu sít, ty vole. No to tak já jsem hodně vpřeli. Mě dohoní. Mě vyhoní. Mě vyhoní. Ne, oni mají moc daleko. Mám šanci si odpočít. Mám? Prosím. Jo. Hry. Víš co, dnesku já pošel na mě vyskočí, já se jdu to e-rape a hodím je vodu do monitoru. To se mu to vedu, kéru. No, takže tady asi video končí, nebo si rozbiju tady sluchátka svoje. Rozbiješ mi sluchátka. Rozbiju si svoje sluchátka, které mi stály asi 200 nebo 3. Jo, byly hrozně drahý, koupil jsem si jen Alze. Jo. Tak jsem pozitě nejsou kamarádom. Ne, vůbec. A my se vidíme do dalšího videa. Asi z těch hry, nebo z Battlefieldu. A zatím žbohem. Tady tu hru už asi nikdy nenatočím. Možná. Dobrou noc, děti. Dobrou noc. Pomodlete se a běžte spínkat.